Vítejte na HD+, začíná Travel Žurnál. Natankovat plnou nádrž automobilu za méně než 10 korun, to zní jako ráj na zemi. Jestli této definici odpovídají i další charakteristiky jeho americké Venezuely, o tom se s námi můžete přesvědčit. Mým dnešním hostem je pan David Švejnoha, manažer brněnského klubu cestovatelů. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy jste procestoval mnoho zemí Evropy i Afriky a v Jižní Americe jste byl poprvé? Ne, my jsme ještě, moje první cesta vlastně do Jižní Ameriky byla v roce 91, kdy jsem s otcem jel do Peru a Bolívie a teďkon vlastně poslední cesta byla ještě do Ekvádoru, takže Venezuela byla třetí v pořadí. Takže víceméně vám chyběla tahle země jako zářez na pažbě. Dá se to tak říct. A v kolika jste se tam vydal? Myslím, v kolika lidech, jak byla velká výprava? Tak zároveň to byla jedna vlastně taková největší skupina. Byli jsme tam v 5 lidech, byl jsem tam já a po dlouhé době jsem vycestoval s rodiči a potom tam ještě byli naši dva přátelé. Takže jsme jeli v 5 a nakonec to byla velice silná skupina, krásně jsme se doplňovali, takže to bylo super. Výchozí destinací pro vás byl Caracas, největší město právě Venezuely, ale spousta průvodců říká, že je lepší se mu vyhnout. Tak proč se tak neučinili? Tak my jsme neučinili z čistě ekonomických důvodů, protože letenka do Caracasu vyšla absolutně nejlevněji, takže my jsme tam vlastně museli doletět a zároveň jsme se z letiště museli dostat i na periférii Caracasu, kde bylo výjezdové autobusové nádraží právě tím směrem, kam jsme chtěli. Takže my jsme nějakou tu část cesty Caracasem absolvovat museli, nicméně jsme se snažili o to, aby jsme se nedostali do nějakých nebezpečných míst. Takže to víceméně proběhlo v klidu a jenom tak nějak jsme z oken auta jsme nahlédli, jak vlastně ten Caracas vypadá. A v čem tedy spočívá to nebezpečí? Čemu se vyhnout přesně? Jak se tak ono obecně problémem velkých jihoamerických měst je obrovská nezaměstnanost a obrovská koncentrace chudých lidí. A oni vzhledem k tomu, že ví, že když si na někoho počkají před letištěm, tak ví, že asi přijede s kapsou plnou peněz, protože si je hodlá utratit během té své třeba měsíční cesty, tak oni i tady to jsou schopni riskovat. A třeba co se týká toho Caracasu, tak tam opravdu průvodci píšou, že vás tam můžou přepadnout s nožem v ruce klidně na nějaké kolonádě nebo na náměstí, že jim to problém nedělá. Takže to je o Caracasu obecně známé a také patří mezi nejnebezpečnější města světa dokonce. No tam vůbec s těmi penězi je problém i jak je vlastně vyměnit nebo kde je vyměnit. Tak to je jedna taková zvláštnost. My jsme se samozřejmě před odjezdem informovali na takové ty základní věci z té Venezuely a hned první, co nám bylo doporučeno, tak je, aby jsme si vyměnili peníze na černém trhu, protože ten kurz je tam... tak hned ten kurz je tam dvakrát lepší nebo dvakrát až třikrát lepší. Ono samozřejmě záleží, jak se ta měna hýbe. Takže já jsem celou cestu vlastně v letadle přemýšlel o tom, jak hned co vylezeme na venezuelském letišti, jak my si tam budeme někde v rohu měnit tisíce dolarů za jejich bolívary. Nakonec to dopadlo celkem v klidu a vyměnili jsme teda s obrovskou nervozitou, ale vyměnili jsme skoro všechny peníze, které nám stačily potom na celou tu cestu. A je fakt, že pokud se teda tato transakce učiní, tak ta Venezuela je hnedle dvakrát levnější, co se týká toho cestování. A kdybychom přesto pro nás ty peníze ušetřené znamenaly méně než riziko podstoupené měněním na černém trhu, tak proč si tedy nevybrat bankomaty nebo... Tak ono ve směnárnách se vyměnit dá, bankomaty tam je trošičku problém, protože se stává, že ty balkovaty vám prostě ty karty spolknou a vrátí se vám bůh ví kdy, nebo se vám nevrátí. A dalším problémem třeba u placení karet je ten, že jsou docela takové časté finty, že vy chcete zaplatit kartou, strčíte, dáte svůj PIN kód a oni vám vydají papírek, kde je napsáno, že transakce neproběhla, tak vy se teda otočíte za svými kamarády, jdete si vypůjčit hotovost, dáte jim, zaplatíte jim hotovosti a potom doma zjistíte, že ta transakce proběhla, akorát vám podstrčil jiný papírek, takže tady to riziko tam hrozí. Nicméně, co se týká placení kartou, dá se tam platit třeba při půjčování aut nebo v hotelech, to určitě ano, ale na nějakých menších třeba tržištích nebo na takových místech bych to asi nedoporučoval. Ale přesto tedy chvíle strachu při měnění se možná vyplatí víc než rádoby bezpečná cesta. Tak dá se to tak říct. A když jste projížděli městem, tak všimli jste si těch rozdílů, protože v Caracasu třeba mají i metro, tak předpokládám, že tam budou mít nějaké nové stavby, vzhledem k tomu, že to je ropný stát, tak by tam mohli mít i novou výstavbu.
Tak ono, jak už to tak bývá v těch velkých jihoamerických městech, tak tam samozřejmě moderní centrum, kde jsou mrakodrapy, jsou tam banky, je tam McDonald's, otevřete notebook, naskočí Wi-Fi připojení, ale potom jsou tam vždycky takové ty prstence těch chudinských čtvrtí, které se třeba v Caracasu nazývají barrios, a vzhledem k tomu, že v Caracasu tuším, že je 4,5 milionu lidí, tak 3 miliony lidí žijí právě tady v těchto chudinských čtvrtích. A ta samá situace třeba v bolivijském La Pazu, prostě je tam bohaté centrum města a okolo chudinské čtvrti. Tak pojďme tedy od přeplněného města někam, kde je to mnohem příjemnější a hezčí, to znamená pobřeží Karibiku. Tak spousta lidí, kteří cestují do Venezuely, tak určitě nevynechají právě Karibik a třeba i ostrov Margaritu, kde my jsme teda nebyli, protože naším cílem víceméně moře prvoplánově nebylo. Vždycky si ho v průběhu cesty prosadila ta ženská část naší výpravy, že prý se musíme umýt a osvěžit. Takže u toho moře jsme pár dní strávili. Nicméně ty moře neprobíhaly tak, jak jsem si představoval, že bude takový ten světlý písek, světle modrá voda, ta ohnutá palma, jak já tam budu ležet v hamace s deštníčkem, tak to tak neprobíhalo. My jsme teda měli ještě tu smůlu, že tam bylo docela často špatné počasí, ale vždycky, co se týká toho pobřeží, tak asi nejzajímavější jsou přístaviště a vlastně rybářské přístavy, které je vlastně centrum veškerého dění. No já předpokládám, že muže určitě na moři nelákalo jenom koupání, ale spíš ty objekty, které se tam máčely. Tak ona Venezuela je totiž známá tím, že je asi druhá na světě v počtu Miss Universe nebo v počtu nejkrásnějších žen světa, a opravdu, když tam procházíte po těch plážích, je se na co koukat a zároveň si i můžete všimnout, ono totiž v sousední Brazílii vznikla plastická chirurgie a evidentně je tam docela hodně levná, takže vidíte tady obrázky, které dokazují, že na těch plážích je to opravdu znát. Takže to samozřejmě může být i důvodem mnoha mužů, kteří jedou právě do Venezuely. Takže je spekulativní, jestli se na té kráse podílí pouze geny prapředků indiánských. Tak. Je to spíš taková krásná kombinace, i když záleží na každém, jestli se mu to líbí nebo ne. Já mám spíš radši přirozenost. A co se týče těch rybářských vesniček, měli jste nějaký zajímavý zážitek možná? Třeba tak ve stravě? S tím je vždy spojeno samozřejmě konzumace obrovského množství ryb, a tady třeba výhoda je, že tam jsou obrovské výlovy například tuňáků, což je taková velice delikatesní ryba, a tam se dá v rámci 10-20 korun koupit obrovské porce, takže my jsme tam ty ryby snídali, objednali, večeřili bez jakýchkoliv příloh. A potom samozřejmě jsme ještě přemluvili ty rybáře, aby nás vzali i na ten výlov. Tady třeba vidíte ty obrovské tuňáky, které potom probíhaly tam obrovské aukce a prodávaly se tam do těch místních restaurací, a my jsme se zúčastnili i toho výlovu, a to bylo poprvé v životě, kdy jsem na vlastní oči viděl skákající delfíny. Takže to je jedna z takových zajímavostí, co se týká tady tohoto pobřeží. To určitě stojí za to. Ta romantika. Tak tam vždycky, když se potom setmí a zapadá to slunce, ty pelikáni odlétají, tak ta romantika tam určitě je. Jak říkám, u toho moře je vždycky super zůstat 1-2 dny, aby se člověk opravdu tak nějak zrelaxoval, a potom zase okamžitě do terénu, protože taková ta 14-denní dovolená na Margaritě mi nic neříká. Takže vaší další zastávkou byla trošičku jiná nadmořská výška. Tak, naší další zastávkou byly hory, které jsou obecně ve Venezuele velice navštěvované a jsou takovou krásnou dominantou. Tam asi jedno z nejzajímavějších míst tak je vlastně výběžek And. Které ale vypadají trošičku jinak, než je znají diváci tak, z Chile nebo Bolívie. Tak, ty Andy tam, oni tudíž tam nejsou zas tak vysoké, jako jsou třeba v Peru a známý Huascarán, takže tam ty štíty nejsou tak ostré, nejsou zasněžené po většinu roku, a víceméně ta turistika nebo ty treky jsou tam na takové jednodušší úrovni, a vlastně řada tady těch výstupů se pořádá pod nejvyšší horou Venezuely, Pico Bolívar, která má 5700 metrů tuším, a je tam ještě jedna taková zajímavost, že tam je největší a nejvýše položená lanovka světa, která teda bohužel nefunguje, a bohužel nikdo z těch místních nevěří, že by fungovat začala, i když v minulosti to byl obrovský prostředek výdělku tohoto regionu. Takže to nebyl momentální výpadek, ale je to dlouhodobá situace. Ne, bohužel ne. Technický stav se zhoršil a celá ta lanovka přestala fungovat. Tak tady se díváme
jsou to ty nejvyšší vodopády světa? Ne. Tady to je Národní park Canaima. Ono vlastně tady ty vodopády nebo ty fotografie jsou už po absolvování těch nejvyšších vodopádů světa. Nicméně nacházejí se v Národním parku Canaima, jak jsem říkal, a je to nádherná oblast Stolových hor. Víceméně já slovně nedokážu ani vyjádřit, co je to za krásu, protože my jsme tam vlastně 3 dny proplouvali na motorové kánoji proti proudu řeky a víceméně my jsme nepromluvili skoro ani jedno slovo, protože to jsme se jenom, jak říkají Homolkovi, jsme se jenom kochali kolem sebe. A celá ta cesta k těm Stolovým horám byla zajímavá, protože my jsme za začátku museli absolvovat přelet Cessnou, což je takové malinké letadílko. Já jsem se toho docela bál, protože vypadalo to jak malinká hračka, těch 5 lidí se tam vešlo akorát a v tu dobu, to je přesně ono, v tu dobu, kdy my jsme se tam takhle postavili, přišel ten pilot, tak si nás postavil od největšího do nejmenšího a mě posadil tady k tomu okýnku, které já jsem musel celou dobu držet, protože nešlo zavřít, a potom teda, co on nás tam podle našich vah, co nás tam rozdělil, tak nám ještě přiřadil každému baťoch. My jsme hned začali řešit, jestli teda máme vyhodit ty petláhve a nebo i tu svačinu, co jsme měli nabalenou, aby to neutvořilo nějaké turbulence. A potom teda, co my jsme vzlétli, tak dostali jsme se do určité výšky a ten pilot si začal číst noviny, což teda ve mně budilo takovou obrovskou nervozitu, i když pak zase opadla, protože jsem si říkal, když už i pilot si čte noviny, tak to asi bude všechno v pořádku. Jinak na té fotografii bylo vidět, že na těch novinách prezident Hugo Chávez, což je vlastně ikona politiky celé Jižní Ameriky, je to rebel, který zároveň i budí respekt u ostatních prezidentů. Je to člověk, který tu Venezuelu dělí na 2 tábory, na bohaté a chudé. On je takový Jánošík, takže on těm bohatým bere a chudým dává. Nicméně ta jeho politika je taková, že pokud on by neměl obrovské příjmy z té ropy, tak by asi nefungovala. Takže on prostě veškeré ty politické chyby, které se tam dějí, tak on dokáže zalepit těmi obrovskými miliardami z té ropy. To je určitě vidět na celé té kultuře, na celé zemi, když se porovnají saudsko-arabské státy se svým bohatstvím a to, které by mohl dosáhnout Venezuela. Tak, přesně tak. Ta Venezuela je v tomto případě úplně někde jinde. Takže on potom vlastně, co dočet tady ten článek, tak jsme začali přistávat a to byla ještě další věc. Já jsem se teda držel při tom přistání, protože ty turbulence byly stejné, tak on ještě ukázal dolů a tam bylo to samé letadílko, které už bylo zrezlé a spadlé. A on ještě natočil to letadílko, ukázal dolů, zasmál se a řekl turisti. Takže já v tu chvíli jsem byl odhodlán, že naspátek půjdu pěšky, což samozřejmě se nedalo. To by tato cesta trvala několik měsíců a hlavně bych se asi naspátek do toho města vůbec nikdy nedostal, takže jsme museli tu cestu absolvovat i naspátek. Takže čili byste se nechali dopravit k úpatí Stolových hor? Víceméně k úpatí Stolových hor a hlavně k úpatí té řeky, kde my jsme ještě stáli před rozhodnutím, jestli tam vůbec pojedeme, protože my jsme tam byli za nízkýho stavu vody, bylo období sucha a žádný z těch místních lodivodů nás tam nechtěl dostat, až nakonec teda jeden takový mladí, který vypadal velice neskušeně, tak teda zamával rukou, že nás tam vezme, tak jsme si s ním plácli, dohodli jsme se a nakonec to byla úžasná cesta. Takže výhoda tady toho byla, že jsme se tam dostali po té vodě, nevýhoda trošičku, že té vody bylo málo, takže toto bylo takové zajímavější, museli jsme párkrát tu loď přenášet. A další obrovskou výhodou byla to, že tam nikdo jiný nebyl, protože jinak ty vodopády Salto Angel jsou asi nejnavštěvovanější části Venezuely vůbec a korzuje tam, migruje tam spousta lidí a turistů a my jsme tam byli opravdu jako jediní a dostali jsme se tam, vodopády jsme viděli a dostali jsme se i nazpátek, takže to bylo něco úžasného. Zase trošičku nevýhoda byla ta, že my jsme se sice po ty vodopády dostali a bylo tam tak málo vody, že ty vodopády v tom obrovském monumentu skoro zanikaly. Nicméně pokud se tam chcete dostat jinak, můžete ještě přeletět zase tím letadílkem, třeba v období dešťů, ale tam je zase riziko, že opět neuvidíte, protože celá ta oblast je pod mraky. Takže my jsme je viděli, sice tam bylo méně vody, ale byla to úžasná podívaná, opravdu člověk tam cítil, jak je malý oproti té obrovské mase těch Stolových hor.
To vypadalo totiž, že jste velicí milovníci vodáctví, ale důvodem bylo spíš to, že je to nejlepší cesta. Tak, je to nejlepší cesta, zároveň proplouváte vlastně těmi dešními pralesy, takže tam se dá pozorovat i ta vegetace kolem. A naopak my jsme zjistili, že zase takový vodáci nejsme, protože byly tam situace, já teda, jak říkám, vodák nejsem, takže nedokážu odhadnout, jaká to byla těžkost těch přejezdů, ale byly tam místa, kde teda jsem se docela bál. Takže už bych rád jako absolvoval některé ty cesty spíše po souši než po vodě. Tak vodáctví se tedy ve volném čase nevěnujete, ale věnoval jste se dřív horolezectví. Tak možná tam pramení ta touha vylézt na Stolovou horu? Tak, určitě je to tak. Je to na Roraimu, je to zase další taková venezuelská ikona. Spousta lidí a cestovatelů a dobrodruhů tam jezdí a zároveň i vědců. Tady se na ní koukáme a zároveň si můžeme ukázat i jediné přístupové místo, které je vlastně tudy. A je to z té venezuelské strany. Na ní je ještě zajímavé to, že to je hora, která je hraniční mezi Guajánou, Brazílií a Venezuelou. A tohle to je jedna hora, to není celý ten komplex. Ne, toto je Roraima, toto je jedna hora. Ono potom ještě tady vlastně z levé strany, když by ta fotografie byla větší, tak tam je ještě Kukenán, ale jsou to vlastně dvě stolové hory tady v té oblasti a dostat se dá jenom tady na tu Roraimu. Je to 3, 4 až třeba 10denní trek, ono na tu horu se dostanete během těch 2 až 3 dnů celkem bez problému, ale potom se tam dá absolvovat spousta treků a spousta objevování právě na hoře té Stolové hory, takže to je spíš ta zajímavost, když už se dostanete nahoru. Jinak pokud se tam budete chtít dostat, samozřejmě problém to víceméně není, musíte dostat razítko, které získáte u jakékoliv cestovní kanceláře tam v místě ve Venezuele, ale co je ještě jedna taková zajímavost, ono díky tomu, že tam v současnosti proudí spoustu lidí, tak je nutnost tam sebou mít nosiče, který nese umělý záchod, protože ten trek trvá 3-4 dny, takže je fakt, že za tuto dobu tam člověk musí něco zanechat. A my jsme tam potkali Petra Ondrejoviče, který je možná známý lidem jako Becko. Je to člověk, který s Palo Barabášem právě natočili Amazonas Vertical, což je film o zdolávání těch nejvyšších vodopádů Salto Angel. Tak my jsme ho ku podivu tam 3x v průběhu té cesty potkali. A on říkal, že pokud budeme chtít ušetřit, protože on je taky přesně takový ten typ, který šetří, kde se dá, takže si máme dole ve vesnici koupit kbelík a vápno a vyřešit to takhle. Tak já jsem na ní zůstal koukat, neviděl jsem, jestli si dělá srandu nebo ne, protože mi přišlo nepředstavitelné, že já bych 4-5denní trek absolvoval s kýblem v ruce, vždycky bych potřebu vykonal, do něj zasypal vápnem. On říkal, že jo, že pak stačí dole ukázat, že jsme to nahoře nenechali a je to bez problému. Takže my jsme se připojili ke skupině, ten umělý záchod jsme měli a tu cestu jsme absolvovali, takže... Čili bez toho nosiče vás tam ani nepustí? Víceméně ne, ale on zase ten nosič jako takový je docela výhoda, protože vy na tu horu se dostanete, to je bez problému, tam vede jedna cesta, ale problém je s tou orientací nahoře. To je obrovská plocha, víceméně pro oko laika je stejná na každou stranu, takže pokud vy byste se tam chtěli vydat třeba jako my na Triple Point, což bylo místo, kde se dělili ty 3 státy, tak určitě bychom se tam nedostali bez toho průvodce. Takže ten jeden nosič se vždycky vyplatí a hlavně máte i pocit, že jste jim tam pomohli, protože v tom regionu je to jediná možnost, jak se ty místní můžou uživit. Ono to totiž na fotkách z dálky vypadá spíš jako pustina, ale ve skutečnosti tam příroda bují nahoře. To jste říkala správně, ono to tam vypadá jak měsíční krajina, ještě tam víceméně je to ve 100% roku je to zahaleno mlhou a deštěm, ale je to právě rájem třeba botaniků, kteří tam nachází stovky a stovky endemických druhů rostlin. Takže pro lidi, kterým se líbí zvláštní květiny, tak to je tam pro ně ráj a zároveň jsou tam obrovské komplexy jeskyní, takže v minulosti československé expedice našli tam, tady se vlastně na ně můžeme i podívat, to je jeden ze vstupů, tak tam našli obrovské kilometry a kilometry jeskyních systémů. No já vím, že ty Stolové hory jsou velká, nebo respektive ta Roraima je velká turistická atrakce, ale místní, nebo zejména původní obyvatelé z toho moc nadšení nejsou, protože se právě k Roraimě nebo ke Stolovým horám váží jejich mýty o vzniku světa a vlastně jejich kultury. Takže jak na to reagovali? Jste měli možnost se s nimi i potkat? Tak v současnosti na to reagují tak, že vám nabídnou své průvodcovské a nosičské služby. Nicméně určitě Roraima je posvátná hora a
Mě tam například trošičku překvapilo to, že já jsem se bál, jaká tam byla fluktuace lidí, že nahoře to bude nějakým způsobem znát, jo, že tam budou papírky, plechovky, ale je fakt, že my jsme přišli nahoru a tam to prostě bylo krásný, bez jakéhokoliv zaneřádění, bez jakýchkoliv odpadků a je fakt, že ten člověk tam přišel s takovou určitou pokorou a cítil, jak vlastně indiáni říkají, že taková ta vnější a ta vyšší síla právě přechází do země skrz ty hory, skrz ty vrcholky hor a ono zřejmě díky tomu, že to je stolová hora a že ten vrcholek je vlastně široký a obrovský, tak ta síla je tam asi taky taková velká, takže všichni tam přijdou s takovým respektem a opravdu se tam chovají, šetrně našlapují, akorát se koukají, kochají a potom zase rychle dolů. Tak myslím si, že ti místní určitě už si na to zvykli a ti, co tam nahoru chodí, tak se tam chovají takovým způsobem, že to určitě neškodí. A měli jste možnost vydat se i ke kmenům, kteří ještě nejsou tak ovlivněni tou civilizací? Tak určitě, my jsme tam navštívili vlastně dva kmeny, tady to je zrovna z délky řeky Orinoco. A tady tento kmen, těch je asi 21 tisíc, je to velice zajímavé etnikum, které žije v této části. Ono ještě připomenu, pan prezident Hugo Chávez jako jediný prezident vůbec, co se týká historie Venezuely, tak on vrací půdu indiánům. A vlastně tady tito indiáni, ty byli první, kteří si zmapovali to svoje území a on jim ji vrátil a opravdu na těch jejich územích se třeba nesmí vůbec těžit ta ropa a on těm lidem tam nechává tu svoji osobitost. Jediné, čím on jim vlastně přispěl, takže jim pořídil motory do člunů a agregáty, aby teda měli lehčí životní podmínky, ale jinak ti indiáni tam žijí naprosto svým ještě takovým tradičním způsobem. Je tam znát takové to jejich spojení s tou přírodou, takže takovýchto etnik je tam ještě spousty. Samozřejmě čím blíže je civilizaci, tak ta lidská přirozenost je ta, že člověk chce vždycky víc než má, tak i ti indiáni samozřejmě by taky chtěli mít mobilní telefony, chtějí se přizpůsobovat, takže je to tam znát, to si nebudeme nalhávat. Nicméně z mého pohledu můžu říct, že to, já bych to nazval klidně i přirozeným vývojem, prostě to tak je. Ti lidé, ta civilizace se rozšiřuje a poliká i vlastně tady tato etnika, která žijí po dlouhou dobu v izolaci. A kdybych si chtěla rýpnout, nevím, jestli víte, teda jsou ti indiáni aktivní voliči, nebo spíše tahle ta tendence, dejme tomu jim vracet nějaká ta území, nebo se o ně starat, vychází možná z původu i samotného Hugo Cháveze? Tak je to možné. Četl jsem nedávno nějaký článek právě z Brazílie, kde kmen Yanomamu, což jsou příbuzní tady těchto Sanémů, takže se zúčastnili právě voleb, ale tuším, že to bylo za nějakou úplatu, protože ti indiáni ani netušili, koho vlastně volí, ani volit nemohli, protože zrovna toto etnikum žije v takové izolaci, že k ním se nějaké informace o světové politice nebo lokální politice nedostanou, tak si myslím, že to spíš bylo za nějakou tu úplatu. Nicméně ti indiáni ty dary a vůbec tady třeba vzdělání tak přijímají s obrovským nadšením, protože další věc, kterou pan prezident investuje, je to, že on jim tam staví školy a dvakrát týdně dojíždí do těchto vesnic učitel, který vzdělává ty jejich děti, učí je číst a psát. Dokonce vznikla i univerzita, která školí právě tady ty učitelé do terénu, takže to je další jedna z těch částí. Možná je to vypočítavost, že oni potom, až získají vzdělání, tak ho potom budou volit, ale těžko říct. A znamená to vzdělání, že se tam tedy dá domluvit španělsky, nebo jste potřebovali průvodce? Tak tady u těch Sanémů, tady to je zrovna sanémská žena, která má na sobě takové ty typické tečky, není to teda tetování, ale je to přírodní barvivo, tak tady u těchto kmenů španělsky domluvit se je velký problém. Tam jakoby pokud není nikdo, kdo žije ve městě a nevodí tam ty lidi a neumí tím jejich jazykem, tak se s nimi víceméně domluvit nedá. Nicméně pokud s těmi lidmi strávíte nějaký čas, zjistíte, že rukama, nohama, a to je takový ten mezinárodní jazyk, tak se domluvíte absolutně s každým, takže my nakonec jsme víceméně toho překladatele ani nepotřebovali. Už jsme si tam s nimi povídali sami.
A ochutnali jste nějaké místní speciality? Tak co jsme ochutnali, ono totiž takovou základní stravou tady těchto Indián, tady to jsme zrovna neochutnali, to nám ani nedali, to jsou prasečí hlavy, to byla jejich oběd, ale oni nám nabídli jukové placky, juka, ta se tam pěstuje všude, je to vlastně takovou asi nejzákladnější stravou těchto etnik vůbec. A co jsme ještě ochutnali, tak byl takový jukový mok, jukový alkoholický nápoj, který teda chutnal velice hořce až odporně, ale fungoval velice dobře, takže to nám nabídli hned při tom jakýmsi seznamovacím rituálu. Nicméně neměli jsme možnost, taková ta představa, že tam budeme jíst brouky a nějaké červy, tak to se nestalo. Ta šance tam byla, ale nicméně jsme se do toho moc nepouštěli. Tak já vám moc děkuji za vyprávění, i když jsme toho určitě spoustu nestihli. Tak jak se říká, o té Venezuele se dá povídat dny až možná měsíce, a pokud Venezuela diváky nadchla, tak určitě se tam jeďte podívat, nenechte se odlákat tím, že je to země nebezpečná, pokud člověk má mozek, tak se mu tam nic nestane. Takže příjemné cestování, ať už na vlastní kůži, anebo příště s námi s Travel Žurnálem.